A příští zastávku máme hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 19.31 minut. 19.31 minut. Ahoj všichni, já jsem Johnny a já vás vítám u nového videa a dneska tady máme další video z naší série na hru MSTS a z mapy MHD Olomouc a dneska si zajedeme podvečerní dvojku tady s Váriem. Vário ještě nebylo, tak jsem s ním chtěl jet. Příští díle asi bude trio a už vlastně bude mít vlastně všechny tramvaje projetý. Já teda hlavně doufám, že mě je dobře slyšet. Taky hlavně doufám, že si nebudu plíst zrychlení a brzdu. Protože ty z vás, co mají MSTS a Railworks, tak určitě vědí, o čem mluvím. Hlavní nádraží. Příští zastávka u Bystřičky. No, jedeme teda přes centrum, jedeme na Neředín. A než se vymáčknu, tak tady budeme půl dne. Tak co? No dobrý. Tak. Tak a jedeme přes centrum teda, jak už jsem říkal, takže tady pojedeme. V úvozovkách dorovná, no ale moc dorovna se tomu říkat nedá. Ale je šestka. Ahoj. Mora. To je zase co? Tak. Příští zastávka u Bystřičky, ale už je odsaď vidět, takže zase takovej velký kus to není. Jako většinou tramvají, že? Většinou jsou zastávky těsně u sebe u tramvají, nebo ne úplně těsně, ale tak celkem hodně blízko. Jsem teda zastavil hodně brzo, ale u Bystřičky. Nevadí. Příští zastávka Žižkovo náměstí. Pořád lepší, než to přejet. Teďkom se teda omlouvám, tady budou lagy, protože se mi načítá zbytek mapy, který je teďkon ještě načtený. Takže tady s tím mám vždycky menší problém, tak doufám, že to nebude nějaký extra hrozný. Možná je příští zastávka na Žižkovo náměstí. Za chvilku to přijde, ty lagy. Teda jako doufám, že ne, ale vždycky to tak bylo. Jo, už je to tady. No, přesně o tomhle to mluvím. Mě to vždycky tady načítá. Mám 6 FPS, ty jo. No, už je to zase dobrý. Tak, Žižkovo náměstí. Žižkovo náměstí. Příští zastávka u domu. Příště teda ještě nevím, co pojedu, ale asi pojedu tu sedmičku s triem. Tu přijde ještě nevím, jestli se jmenuje odpolední sedmiča nebo něco takového, už si to nějak nepamatuju ani. A pak bych ještě mohl jet s Astrou tu podvečerní to. Není to taky sedmička? Jo, je to taky sedmička, takže to nebudu takhle jezdit. To ještě asi dám ještě něco mezi tím. Třeba zase asi s té trojkou. Uvidíme. nebudu nic slibovat. Wow, co to je dvojka, no? No jo, no. Koligáček jede z Neředína.
Jedeme zase naopak, ne řidím. Takže tady to. S duem, nebo tu mám říct prostě dvojička. No, já nevím. Možná se tomu nějak říká, zrovna mi to vypadlo z hlavy, ale nejsem si jistý. U domu. Příští zastávka. Náměstí Republiky. Nebo prostě dva vozy. Možná by se tady mohly hodit tohle, protože tady jezdí auta. Ale tak jako nějak... Nevím, no. Tak. Příští zastávka na městě Republiky a odtamať už bude pěší zóna. Takže tam už se bude jezdit tím packou. Což je teda úžasný, jakože... Jasně, samozřejmě, že je úžasný, že se tady jezdí 30. To je taky strašná rychlost, že jo, na kostkách, ale jako 20 km za hodinu, řekl bych, že už je to trochu přehnaný, ale jako když je to pěší zóna, tak jako není divu, ale je to zajímavý. No tak 20 už je odsud. Jestli teda pokud si všimáte, tak se nám tady takhle vždycky rožnou tady ty světýlka, když brzdíme. Jo. No to mojím potom zasnou, ale... Náměstí Republiky. Příští zastávka Koruna. Jo, dobrý. Tak já jsem za to vzal a trochu jsem... Ne, dveře nemám zavřený. Přeno. Tak, takže na Městí Republiky se moc nepovedlo, ale jako zase nám, zase jsme nemuseli čekat na to. I když asi nám to dá minusový, no spíš mě to dá minusový body, že jsem nevyčkal, že jsem se rozjel. Ale tak. Chtěl jsem na to ukázat, jak se tady rožnou ty světýlka vždycky, když brzdíme, ale tak na to se ostatně můžete podívat teďkon. Jdu brzdit, jo. Tak kdo by to náhodou nevěděl, tak jsem kvůli tomu tady zmařil. Jsme tady byli na zastávce, tak jsem to celý prostě kvůli tomu, jenom prostě kvůli vám tady podělám zastávku. Zastávku nepodělám, jako podělám, no vy víte, doufám teda, jak to myslím. NTN, no jo, to už jsem říkal, myslím, že předtím, když jsem tady jel s tou šestkou, taky pod večerní schodou náhod. Jsme vlastně tu samou trasu akorát na Fibichovku, protože to je šestka, že to jezdí na Fibichovku přes centrum a dvojka na Neředím přes centrum. Koruna. Příští zastávka Palackého. Kdyby se mi tady udělaný, že prostě z Fibichovy na Novou ulici normálně jednička, že to jezdí prostě přes tržnici. A vždycky k tomu musí být nějaká, která jezdí přes centrum, takže teď tady v tom případě šestka. Na Neředím jezdí sedmička. Přes tržnici. A přes centrum jezdí dvojka. Ale nechci zahrnout brzdu. Přesně tady to byl ten moment, co jsem si splet to, Ačko a Dčko. No tady teda do toho hesíčka by se asi teda podle mě měl jezdit fakt jenom 10. Čau. Ježiš, já se bojím, že doma není narazím. No vidíte, ani ty střáhla nejsou ty... No. Není divu, když je to jenom jakože hra, no, ale tak jako... Pralu to podle mě není takhle ostrý, ty, je to úplně hrozný. No vidí, a teď další moment, kdy jsem si splet Ačko s Dčkem. Ty vykecávám a nedávám pozor na jízdu. No, jsem celý já. Tak a příští zastávka už bude rozdílná od té naší šestky, kterou jsme jeli. Protože už to bude Palackého a pojedeme na Neředín. Akorát teda, jak jsem mluvil o tom, že tady každá linka musí jet přes tržnici, přes centrum, tak to teda takhle není u toho. U čtyřky. Ta žádná, ta přes tržnici nejede čtyřka. Jakože žádná jiná podobná, prostě čtyřka jezdí přes centrum a ježiši. To jsem si tady chodil mikrofon. Doufám, že to nebylo nějak hrozně slyšet. A třeba osmička nejezdí, že jo? Teda co já vím. Jako, v Olomouci jsem byl v sobotu.
co teď, 21. listopadu. Jestli to dám až nějak strašně pozdě na YouTube, tak v sobotu byste mohli brát jako jakoukoliv další. Palackého. Příští zastávka Nádraží město. Což je teď konec středa, takže tady tu sobotu. A pochybuju, že za tu dobu, co jsem tam byl, takže přidělali osmičku, jo. A jako bylo by to zajímavý, no. Tak příští zastávka je Nádraží město. No, tak ještě tady teda chybí trojka a pětka, nebo jak prostě úsek Tržnice Trnková, na který jezdí pětka a trojka. Akorát teda teď nevím, jak oni to mají, jestli trojka jezdí přes Tržnici, nebo jestli jezdí pětka přes Tržnici. Fakt netuším, no tak teď jsem zastavil opravdu hodně brzo. Nádraží město. Příští zastávka Šibeník. No. Jsem teda na to zvědavý, jak to tam mají v Olomouci. Tak teď nebudem nějak extra rozjíždět, protože to je desítka zase. To má podle mě velkou cenu. No a teda při té příležitosti, když jsem byl v Olomouci, tak bych se chtěl ještě poděkovat vláčkařům, že si dali se mnou s Martinem sraz. Protože to bylo fakt super. Tak, tady opatrně 10. Čau, dvojko. Tak, hezky opatrně, dobrý, šup. Tady už můžeme jet. A teda tady ještě. No, dobrý, už to. Tady se to zase seká, tady se asi načítá neředím. Nebo co? Já se prostě vymlouvám, jako podle mě mám jen slabý počet míč nemůžu, protože teďko je novej, ale ono někdy je taky rozdíl v těch nových hrách a v těchhle těch starších, takže nový hry mi běžejí líp a starší hůř, takže jako... Šibeník. Příští zastávka Pražská. No já jsem si tady schválně ještě stáhnul na mobil a chci se podívat, jestli jezdí ta trojka přes to nebo pětka. Jestli se tady zjistím, jo, ale... asi nezjistím. Tady je sice hezký, že je centrum Olomouce okolí, schéma MHD, ale... Jako, že by tady psali to. OK. No tak. Tak schválně. Čau! Pražská. Dobře. Příští zastávka. To jsem fakt nechtěla zahlásit. Jo, tak co se dívám, tak trojka jezdí přes centrum. Takže tady už si, tady hlavně jsem zapomenul, že už nemůžu hlásit. No to by zase bylo posunutý. Protože zastavil jsem opět brzo. Dobrý, vzpomněl jsem si. A už jsem se bál. No a pětka tady jezdí přes to, přes envelopu. Dobře, dobře. Tak jo. Takže teď jsem se tomu tak trochu nevěnoval. A už, teď už se budu. Tady zase nemá cenu moc zrychlovat, protože tady je zase hned u kovárny, takže zastávka u kovárny. Nebudu říkat jen u kovárny, protože
Já jsem se to pochopil, když tady vidíte ten řád. Dobře, předtím jsem zastavoval brzo, teď zase pozdě. U kovárny. Ale příští ještě můžu vystoupit na ostrůvek. Hřbitovi. Ještě dobrý. Mně přijde strašně zajímavý vyřešení, jak to mají prostě to vyřešení s tou zastávkou u domu. Čau, kterým pak pojedeme teda v příštím díle. To už bych mohl říct, že to vím zcela jistě. Protože s kterým ještě jsme nejeli a zase nechci dávat nějakou další tramvaj. Tu Astra teda už byla dvakrát, ale... Tak Astra taky má nejoblíbenější tramvaj. Tak, hřbitovi. Hřbitovi. Příští zastávka Neředín krematorium. Konečná zastávka. Děkujeme, že jste využili služeb dopravního podniku města Olomouce. No jo. No a konec jsme to zpoždění ještě, dal by se říct, jak trochu dohnali, no. Půl minuty. Ještě teda by jsem na vás měl jednu otázku. Prostě má nějaké zkušenosti, tak bych se chtěl zeptat, teda jestli měl nějaký nápad, proč mi nefunguje trať 321 do MSTS? Jo. Všechno dělám podle návodu, normálně nainstaluju, že jo, tam se prostě si to nainstaluju a prostě to neběží, jo. Tak jako opravdu nevím. OpenRail si nechci stahovat, jelikož OpenRails mě fakt nebaví, jak to tam všechno popisuju na těch černých tabulkách, jestli potom nemá cenu se ani dívat moc na řízení. Takže kdo by věděl, tak to prosím vás napište. Neředín krematorium. Konečná zastávka, prosím vystupte. Ano, 321 mám originální, tak kdyby jako se někdo psal, jestli to mám stáhlý, nemám. Originální. Tak. Jdeme teda na vnitřní kolej, ale na Palacky už nepojedem. Protože nevím, jestli by to bylo nějak moc dlouhý, ale potom ještě bychom jeli zase do vozovny, ale to já zase už moc nechci. No a jako co bude? Odjedeš? Tam se odjedeš. Haló? No, dobrý. Děkuji. Já si musím dávat pozor, tady jestli to je nějaká ta trojka. Jsme do ní nenabořili. To už se mi taky jednou povedlo. Když jsem tady tu aktivitu jel. Jsem zapomněl, že to tady je, tady ta trojka a napal jsem to do ní, tyjo. 15 km rychlostí, takže... A pak mě to ani nešlo rozpojit, takže to byl takovej velký fail, no. Tak já si otevřu dveře, velký chill. Taky se odpočine Fíra. No, Fíra prostě. No, Fíra, protože... Já vím, že je Fíra u vlaku, ale tak prostě, no... Řidič tramvaje, to je to takový strašně divný. No já prostě nevím, no, ale řidič tramvaje je podle mě strašně debilní název. Já už si říkal, že už nám odjíždí a neodjíždí. No takže já teda každopádně doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, tak zanechte like. A pokud chcete být informováni o mých dalších videích, chcete mě nějak podpořit, tak zanechte odběr. A já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa a uvidíme ještě, z čeho to bude. Možná už to asi budeš ocenit z Olomouce. Každopádně dneska jsem teda vydal Reginy v Olomouc město, kam jsme právě jeli s vláčkařema. Ještě jsme teda chvíli s nimi byli na Hlaváku, ale pak jsme jeli na město a pak jsme ještě s Martinem byli na Hlaváku. Takže já teda doufám, že jsem to video líbilo.
A budu se na vás těšit u dalšího videa. Ježiš, to jsem fakt nechtěl tohle. Tak. Si dáme takovýhle pohled. Takže mějte se krásně. Čau!